vám všem, dámy a pánové, přeju hezké sobotní dopoledne. Děkujeme, že jste dorazili, protože dneska tady uvidíte opravdu, jak se říká to, co se jen tak obyčejně nevidí, ale jak už napovídá náš samotný název, věda je zábava, takže dneska bude ta věda podávána opravdu velmi zajímavě, hlavně vtipně a hlavně se do ní budete moct zapojit i vy všichni tady v nákupním centru Gečko.